Dobrý den, přátelé. Jsme pouhé tři dny od poloviny letních prázdnin. Je 28. července. Včera jsem si myslel, že konečně zavládlo trochu slušné počasí. Dokonce pršelo, jenže dnes. Dnes je opět nesnesitelné vedro. Alespoň pro mě. Podíváme-li se do kalendáře, tak zjistíme, pokud si to ovšem nepamatujeme. Že dnes má svátek Viktor. To je jméno, které zní tvrdě a je také jménem pro tvrdé muže. Jeho nositel je rozeným vítězem a jsou zde předpoklady, že se může stát úspěšným v profesním i soukromém životě. Jméno Viktor pochází z latiny. Základem jména je latinské slovo Viktor s významem vítěz. Jméno Viktor se tak překládá jako vítěz nebo vítězný. Mužské křestní jméno Viktor má i ženskou podobu ve jménech Viktorie či Viktoria s A na konci, anebo také Viktoria s C místo K. Jméno se ojediněle vyskytuje také ve variantách Viktorián či Viktorín. Významově je příbuzné se jmény Vincenc, Vincent, Vincent nebo Vítězslav. Ale o něm jsme mluvili v monitoru přesně před týdnem. Viktorů je u nás 10 893 a tudíž se jedná o a 64. nejoblíbenější jméno. Jsou si s Vítězslavem blízcí nejen etymologicky, ale i v oblíbenosti, protože Vítěslav zaujímá místo jen o tři příčky nižší. Spolu s Viktorem slaví dnes svůj svátek také Alina, Viktorín, Innocence a Svatomír. Nepochybně všem přejeme vše nejlepší a ještě, než přejdeme k malému historickému okénku, tak se podíváme na to, že v Austrálii se slaví den stromů a dnes je také světový den hepatitidy. A je tu avizované historické okénko. Nejprve se podíváme na to, co se událo u nás. V roce 1353 je korunována českou královnou třetí žena Karla IV. Anna svídnická. Na německou královnu byla korunována v Cáchách 9. února 1354 a římskou císařovnou se stala společně s Karlem IV. 5. dubna 1355 v Římě. Roku 1420, i přesto, že byl 14. července poražen v bitvě na Vítkově, proběhla korunovace Zikmunda Lucemburského za Českého krále. A v roce 1916 Plzeňská radnice vyhlásila bez masé dny. Podle nově vydaného nařízení řezníci nesměli prodávat maso dokonce dva dny v týdnu, ve středu a pátek. A dokonce i plzeňské restaurace směly v ty dny nabízet jen bezmasé pokrmy. Asi bych o tom neměl mluvit, protože nějací cvoci, co se sápou pomoci, tuhle vyhlášku co nejdřív opíší a budou se jí snažit uvést v život. Teď něco z Francie. V roce 1794 byl popraven Maximilian Robespierre, a spolu s ním Louis de saint a další vůdci Jakobínu během termidorského převratu. Tím byla ukončena Velká francouzská revoluce. A teď to vezmeme trochu globálně. V roce 1914 vyhlásil Rakousko-Uhersko válku v Srbsku a začala první světová válka. Tím jsme ukončili úvod. A pomalu a jistě přecházíme k vyplutí dnešního monitoru do kalných vod mediálního prostoru. Hned na začátku si dáme takové malé ohlédnutí do historie, které ale má současníkům hodně co říci. Tak tedy, rozhodl jsem se, Simon Black a zvědavec. V roce 1445 nastoupil ve španělské Valenci 14-letý chlapec Rodrigo do svého prvního zaměstnání jako sakristán místní katedrály. Stát se sakristánem byla docela velká zodpovědnost, zvlášť pro kluka. Rodrigo měl v podstatě na starosti účetnictví, záznamy a cený majetek katedrály. Nebyl to však obyčejný čtrnáctiletý kluk. Rodrigo byl členem významného rodu Borgiů, což byla něco jako rodina Clintonů v 15. století. Není tedy divu, že mladý Rodrigo rychle stoupal v církevních kruzích. V roce 1455, když bylo Rodrigovi 24 let, se jeho strýc Alonso stal papežem Kalixtem III. Téměř okamžitě poté byl Rodrigo jmenován biskupem ve Valencii, poté kardinálem a nakonec vicekancléřem celé katolické církve. Tuto funkci zastával více než tři desetiletí, během níž svůj úřad plundroval k osobnímu prospěchu. Rodrigovo korupční jednání bylo natolik legendární, že se jeho příjmení Borja – Stalo v italštině synonymem pro úplatkářství, nepotismus a morální degeneraci. Během svého působení ve funkci vikce kancléře splodil sedm nemanželských dětí s mnoha milenkami. Pravidelně organizoval a navštěvoval orgie, včetně těch, které se údajně konaly ve Vatikánu. Rozdával úřady svým skorumpovaným rodinným příslušníkům vydíral své odpůrce a dokonce využíval papežskou armádu k potlačení svých nepřátel. A co víc, všichni to věděli. Rodrigo Borja se ani neobtěžoval skrýt prohřešky, byl to známý zločinec. Ale na tom nezáleželo. Získal takovou moc, že když přesně před 530 lety, 25. července 1492, zemřel papež Innocent VIII, kardinálské kolegium zvolilo novým papežem Rodriga Borgiu. Když se rozšířila zpráva, že novým papežem se stal skorumpovaný Rodrigo Borgia, lidé byli naprosto znechuceni. Bylo to v době, kdy důvěra v katolickou církev rychle klesala. Rodrigo Borgia, dnes známý jako papež Alexander VI, byl jen jedním z příkladů většího problému v církvi. Církevní představitelé všude prodávali úřady, kradli peníze a pokrytecky porušovali přikázání, která hlásali svým stoupencům. Lidé to věděli, nebyli hloupí. Věděli, že jim jejich vůdci lžou. Věděli, že hniloba a korupce jsou hluboké. Zní vám to nějak povědomně? Vezměme si mimořádné investiční schopnosti předsedkyně sněmovny reprezentantů Spojených států Nancy Pelosiové. Pardon, myslím manžela Pelosiové, jehož výnosy na burze dělají zvore na Buffetta, hloupého amatéra. Jeho posledním velkým obchodem byl nákup akcí výrobce čipů NVIDIA těsně předtím, než se kongres rozhodl hlasovat o nové legislativě, která Nvidia zdarma zásobuje státními penězi. Pelosiová samozřejmě trvá na tom, že svému manželovi žádné rady ohledně akcí neposkytuje. Nikdo jí nevěří, všichni vědí, že je to prolhaná podvodnice a přesto se léta a léta drží na nejvyšších mocenských postech. Podobně si lidé všímají globálních elit, které létají soukromými letadly na klimatické konference, aby mohli mluvit o tom, jak přimět plebs jíst brouky a plevel, aby se snížily emise CO2. Lidé si také všimli, že ministerstvo spravedlnosti otevřeně zvažuje, zda s obviněním prezidentova syna z korupce a daňových trestných činů počká až po volbách do kongresu v polovině prezidentova mandátu, pokud ho vůbec obviní. A přesto bylo totéž ministerstvo spravedlnosti pověřeno stíháním rodičů, kteří se zlobí, že jejich děti jsou indoktrinovány školními osnovami. Lidé si také všimli, když se jejich centrální bankéři zapojili do něčeho, co se rovná obchodování s důvěrnými informacemi. A přitom byli naprosto bezradní a nekompetentní ohledně inflace. Poslední dva roky si lidé všímali zjevných lží a pokrytectví v souvislosti s pravidly uzamčení COVID-19 politici a úředníci veřejného zdravotnictví vyžadovali, aby obyčejní lidé nosili roušku, ale sami si ji okamžitě sundali, když si mysleli, že už nejsou v záběru kamer. Řekli lidem, aby zůstali doma a krčili se strachy, ale pak pro sebe uspořádali lukrativní politickou sbírku jako kalifornský guvernér Gavin Newsom. Nebo si zašli ke Kadeřníkovi, to byla Pelosiova. Protože svou osobní hygienu beru velmi vážně, řekla starostka Čikéga Lori Linkfutova. O víkendu se sešel výbor Světové zdravotnické organizace, aby určil, zda toto ohnisko opičích Neštovic představuje mimořádnou událost mezinárodního významu pro veřejné zdraví, neboli PHEIC. Po několikahodinovém jednání výbor rozhodl, že opičí neštovice nejsou PHEIC. Jedná se o výbor odborníků, v uvozovkách odborníků, to jest lidí, kteří byli Světovou zdravotnickou organizací speciálně vybráni, aby v tomto výboru pracovali, protože jsou uznávaní a mají odborné znalosti v oblasti veřejného zdraví a infekčních nemocí. A výbor odborníků nepovažoval opičí neštovice za ohrožení veřejného zdraví. Už více než dva roky nám říkají, abychom věřili vědě a odborníkům. Teoreticky by to tedy měl být konec příběhu. Generální ředitel Světové zdravotnické organizace Tedros Adhanom však vydal vlastní příkaz, kterým výbor odborníků zrušil. Rozhodl jsem se, Řekl v sobotu Tedros Světu, že světová epidemie opičích neštovic představuje mimořádnou událost v oblasti veřejného zdraví, která vyvolává mezinárodní obavy. Takže zapomeňte na všechno, co říkali o důvěře v odborníky. Zřejmě bychom měli věřit odborníkům jen do té doby, než nějaký výše postavený politik vyřeší vědecké otázky za nás všechny. Ten rozhodl. Je opravdu zvláštní, že si tito lidé stále myslí, že jsou důvěryhodní. Tedrosovi ani Světové zdravotnické organizaci nikdo nevěří. Nikdo nevěří kongresu. Důvěra v téměř všechny významné instituce, včetně velkých technologických společností, médií, bank, škol a dokonce i zdravotnického systému, v posledních několika letech prudce klesla. To však není důvod k zoufalství. Svět se v této situaci už jednou ocitl. Na přelomu 14. a 15. století také klesala důvěra a sebedůvěra. Rodrigo Borgia, papež Alexander VI, byl všeobecně opovrhován a byl jen příznakem nedůvěry, kterou lidé vůči církvi pocitovali. Ale příliv a odliv se obrátil. Jen o několik let později napsal Martin Luther svých slavných 95 tezí a zahájil tak novou éru ve světě. Historikové toto období dějin nazývají reformací a v jeho průběhu se rychle oslabila moc a autorita církve, což připravilo půdu pro renesanci a další období. Osvícenství, v němž nové inovace výrazně zlepšily kvalitu života, je nutné si uvědomit, že reformace by nebyla možná nebýt relativně nové technologie, která se v Evropě objevila – knihtisku. Poprvé v historii mohly nové myšlenky kolovat po celém kontinentu a být široce rozšířeny během několika týdnů. Tiskařský list dokonce umožnil číst díla autorů, kteří byli zakázáni a úřady se neostýchaly zlikvidovat každého, koho považovali za hrozbu. Dnes máme podobnou míru nedůvěry jako lidé v roce 1500. Máme také podobné rozvíjející se technologie a nemluvím jen o internetu, který je jako novodobý knihtisk. Máme také relativně novou technologii, jako je blockchain – která byla navržena speciálně pro maximalizaci důvěry a decentralizace. A to je teprve na začátku. Život na počátku 15. století musel vypadat dost bezútěšně. Důvěra byla na dně a lidé byli frustrovaní. Domnívám se, že jsme nyní v podobné situaci, ale to také znamená, že jsme na Prahu nové renezance a že stará mocenská struktura je na odchodu. Lidé jako Tedros, Pelosiová, bezradní centrální bankéři a celá jejich parta se ze všech sil snaží, aby se oni sami a jejich úřady staly bezvýznamnými. A daří se jim to. A nyní se podíváme do prostoru, kam teče spousta našich peněz a kruce si vezmeme po KEC 24. Ukrajina chce kriminalizovat občany, kteří si žádají o ruské pasy. Ti začali houfně prchat na okupovaná území. Jistě jste již narazili na video z úřadů, na kterých si měli možnost občané nejen Donbasu, ale i dalších částí Ukrajiny zažádat o ruský pas. Fronty byly u úřadů značné, ostatně na východě žijící především etničtí rusové, takže se to dalo očekávat. Jenže nyní chce Ukrajina tyto lidi kriminalizovat, což okamžitě vyvolalo patřičnou reakci. Méně než měsíc poté, co ruský prezident Vladimir Putin podepsal vysoce kontroverzní dekret, který všem občanům Ukrajiny přiznává právo zažádat o občanství Ruské federace zjednodušeným způsobem, oznámila v úterý ukrajinská vicepremiérka Irina Verešuková, že zákonodárci hodlají kriminalizovat nabývání ruského občanství místo ukrajinského. Verešuková v příspěvku na Telegramu uvedla, že tato záležitost byla již dříve projednávána na uzavřeném meziministerském setkání. Otázka není ani tak právní, jako spíše politická. Na jedné straně okupantů v pas pomáhá normálnímu člověku přežít dočasnou okupaci. Na druhou stranu, jak to vysvětlit našim občanům, kteří za nás všechny na frontě zemřou? To platí i o tom, že u nás nikdy nebudou ruské pasy. O právní sofistikovanosti, lidských právech a nutnosti přežít v okupaci lze vést dlouhou a obtížnou diskuzi, ale nezapomínejme: na červeném ruském pasu je hodně ukrajinské krve. Vojáci i civilisté. Ženy a děti, prohlásila. Místo předsedkyně vlády uzavřela. Práce na návrhu zákona pokračují, budou se diskutovat, ale směr je jasný. Před dvěma dny na Facebooku napsala, že Moskva používá pasy a referenda jako zbraně nebezpečnější než rakety. Podle ní tyto zbraně umožňují Rusku vytvořit živý štíc ukrajinských občanů v oblastech pod jejich kontrolou. Šokovaná byla televizní stanice Euronews, která ve své ruskojazyčné televizní reportáži ukazuje, jak desetitisíce ukrajinských občanů raději opouštějí Ukrajinu v Záporoží směrem do oblastí okupovaných Ruskem. Za to jsou ochotní strávit dny ve frontách na ruských kontrolních stanovištích, bezpečnostních kontrolách, než jim bude povolen vstup do země. Doufají také, že tam najdou práci, když na Ukrajině žádnou nenajdou. Každý den má průjezd povoleno 200 aut. Nechtějí nadále zůstávat na území Ukrajiny ovládaném skorumpovaným kijevským režimem a raději migrují na území okupované v uvozovkách okupované ruskem. Už delší dobu jsme tady v monitoru neměli Štěpána Kotrbu. Tak to napravíme a vezmeme si k ruce parlamentní listy, které udělali takový výcus ze sítí a nazvali ho Nasraný Kotrba, Pekary si chce pozvat křečka a četla zákon. Pro ty, kteří mě budou kritizovat za to, že používám vulgární slova podotýkám, že tak je to na příslušném serveru napsáno. Analytik a bývalý radní Českého rozhlasu Štěpán Kotrba si všímá politických tlaků, kterým čelí veřejný ochránce práv Stanislav Křeček pro skutečnost, že zbavil svou zástupkyni pravomocí. Křečkovým odpůlcům proto připomíná pravomoci ombudsmana. A extra vzkaz má pro předsedkyni sněmovny Markétu Pekarovou Adamovou. Kotrba vyzývá Křečka, aby vydržel. Není to boj jeho, ale nás všech. O normálnost, normálnosti, dodává analytik. Křeček jeho podporu s potěšením přijal. K tomu, že Křeček vzal své zástupkyni všechny agendy, za což je v posledních dnech ostře kritizován, Kotrba glosuje, co říká příslušný zákon. Zákon číslo 349 lomeno 1999 sbírky o veřejném ochránci práv mluví pouze o ochránci práv a jeho kompetencích nikoli o dvouhlavé sani, kde každá z hlav bude mít jiný názor. Zástupkyně zastupuje ombudsmana pouze v době jeho nepřítomnosti, z důvodu nemoci, nikoli proto, že se šel zrovna vyčůrat, zdůrazňuje mediální analytik ve svém článku pro Mladou frontu dnes. Ochránce ji může, ale nemusí pověřit výkonem části své působnosti. Právo na agendu přidělenou k samostatnému výkonu zástupkyně nemá. Za kvalitu práce odpovídá ombudsman, tak zní zákon. Ani prezident NKU nesvěřil již deset let své stejně volené zástupkyni žádnou ze svých pravomocí. Poslanci zvolili ombudsmanem Křečka, ne Moniku Šimunkovou, a věděli dobře, co činí. Totiž, že Šimunková byla problematická už na úřadu vlády. Dodává analytik. K ombudsmanově osobě dodává Křeček Old Scout věrný ideálům Scoutingu. Přesvědčený starý socialista, už než mardovský sociální demokrat. Byl dlouho advokátem chudých, obhájcem existence nevypověditelného nájemního vztahu práv nájemníků v době devadesátkového kapitalismu bez přívlastků a zůstal obhájcem sociální regulace. Vytvoření podmínek nikoho nediskriminuje, říká. Přesto nepodlehl mámení romských spolků a hájí právo pronajímatele nepronajmout byt někomu, komu ho pronajmout nechce z obav z dlužného nájemného nebo ze škod na majetku. Schrnuje práci, která za Křečkem stojí. Po dvou letech ve funkci je kolem ombudsmana Stanislava Křečka horko. Kvůli ideové válce se svou zástupkyní se stal terčem politiků i nátlakových spolků píše Kotrba úvodem svého textu s titulkem Jak je důležité míti křečka. A závěrem zaznívá Kotrbova výzva, aby křeček vydržel a tyto časy ustál. Vyzývám ombudsmana, aby vydržel, není to boj jeho, ale nás všech. O normálnost normálnosti. K dění kolem křečka se Kotrba vrátil na sociální síti, kde se konkrétně věnoval těm, kteří proti křečkovi brojí. Dlouhodobě Křečka kritizuje například předsedkyně Top 09 Markéta Pekarová Adamová, spolek milion Chvílek a v posledních týdnech hlasitě také senátoři v čele s Václavem Láskou, podle níž lidsky i odborně selhává a úřad nevykonává dobře. Koteba neskrývá, jakou averzi vůči nim v tomto textu chová. Zdravě jsem se nasel co má jakási zkrachovalá partička vyzývat ombudsmana k odchodu. Senátoři si nepřečetli zákon, to je u nich běžné. Ale předsedkyně sněmovny? Křeček není odpovědný předsedkyni sněmovny, ale celé sněmovně. A máli se zodpovídat, musí k tomu předcházet usnesení celé sněmovny, ne mediální pozvánka ze sekretariátu Pekary. Stanislav Křeček Kotrbův článek sdílí na svém Facebooku a stručně jej okomentoval slovem Potěšilo. Má cenu k tomu něco dodávat? Má, ale jen krátce. Je nám třeba více takových křečků. On je šéf a nemůže přece dopustit, aby se jeho úřad díky nějaké kačeně dopouštil nepravostí post ombudsmana přece není nějaký diskuzní klub, kde si bude někdo s odvoláním na svobodu názorů leštit své ego a přitom plnit zadání řídících zmetků ze zahraničí. Pod vodem zvolený nečistý hnus by chtěl někoho předvolávat, to je fakt nechutné. A pořád jedni a ti samí škůci zemští, pracující, jak jsem řekl, pro cizí zájmy. Drzo z těch liberálních fašistů neznámezí. Jestli by měl někdo položit mandát a táhnout tam, odkud není návratu, tak je to většina zaprodaných senilátorů v čele s blbem, co se nějakým omylem jmenuje láska, a o té tupé náně sedávající na empáru ve sněmovně ani nemluvě. A vůbec, celá pětikolka by měla skončit na smetišti dějin a její představitelé v lochu. V úterý tady u nás mluvil Martin Koller na téma Gripenů a F-35. Mám tu také úvahu z Facebooku, kde se k témuž vyjadřuje Petr Aviatik Markvart pod titulkem Cesta ke krachu. Drazí přátelé, jak jistě víte, k problematice obrany a vojenských akvizic obecně se nerad vyjadřují. Za prvé je tu mnoho povolanějších a za druhé nechci nutně prát špinavé prádlo svých kolegů na veřejnosti. Každému novému ministrovi, včetně ministru ženského rodu, dávám obvykle minimálně půl roku na to, aby předvedl nebo předvedla, jak povede resort obrany a ozbrojené síly obecně. Když se kdysi v roce 2010 přehnala nad Českém bouře v podobě náměstka později úřednického ministra obrany Mudr Bartáka s chodou okolností taky z ODS, říkal jsem si, že horší už to být nemůže. Jak moc jsem se mýlil. Špatná rozhodnutí střídají ještě horší a zejména v poslední době celkově vše směřuje k naprostému bankrotu obraného rozpočtu, který nutně povede k neschopnosti bránit vlastní území, jeho suverenitu a integritu což jsou hlavní a zásadní úkoly ozbrojených sil České republiky. K tomu bude přispívat i pokračující degenerace obraného průmyslu. Neboť záhy nebude jiného oboru, kde bychom dokázali svět ohromit nějakou technickou novinkou nebo významným objevem. K tomuto příspěvku mě donutila zejména pozice, kterou ministerstvo zaujalo k problematice pořízení nadzvukového proudového letounu, jež by měl být páteří českých vzdušných sil pro příštích 40 let plus. Výrok o výhodnosti pořízení letounu F-35A pro armádu České republiky považuji zatím za nejskandálnější manipulaci v oboru obraných akvizic za posledních 25 let. Proč? Budu se snažit velmi stručně schrnout níže. Za prvé, infrastruktura je drahá. Máme v zásadě dvě možnosti buď to pokračovat v provozování stávajících letounů JAS-39 Gripen, nebo nakoupit jiný letoun. V tomto oboru se při vyloučení ruských letounů nabízí starší technologie F-16 nebo F-18 ze Spojených států, nebo novější F-35 opět ze Spojených států, či Rafal z Francie. V kterémkoliv z uvedených případů to však znamená současně s pokračujícím provozem Gripenů do roku 2027, s obcí do roku 2029, vybudovat při souběžném provozu a nákladech za Gripeny paralelní svět pro nový stroj, a to nákladem mnoha set milionů dolarů či eur, a koncem dekády odepsat všechny dosavadní investice do systému pro provoz švédských strojů. Piloti i technici a další pozemní personál se budou přeškolovat na systém nový. To trvá mnoho let a stojí to spoustu peněz. Za druhé pořizovací cena. Ze všech dosud zveřejněných cenových podkladů vyplývá, že pořizovací hodnota letounu F-35A tedy základní a nejjednodušší varianty, včetně odpovídající infrastruktury se pohybuje mezi 120 až 150 miliony dolarů za letoun. Při pořízení 24 strojů to znamená investici v řádu 80 miliard korun. A to jsme ještě nekoupili munici a další vybavení nezbytné pro využití všech schopností letounu. F-35 totiž není zase tak úplně jenom o bojovém létání a ničení vzdušných, pozemních či námořních cílů protivníka, ale zejména o létající platformě pro elektronický boj a zarušení protivníka, pro pokročilé informační přenosy o cílech, jejich pohybu a tak dále. Bez odpovídající satelitní a komunikační infrastruktury je tento letoun takový krásný kočár po s bažinou. Moc parády s ním nenaděláte. Za třetí, termín dodání. Za často opomíjený, ale velmi důležitý faktor považují dodávkové možnosti výrobce letounu společnosti Lockheed Martin. Ministerstvo často vyhlašuje, že potřebuje letoun na boj s Ruskou federací a jistě se tedy dá usuzovat, že by ho potřebovalo dnes, nejpozději zítra, aby tomu Putinovi ukázalo. Skutečnost je však taková, že k dnešnímu dní je vyrobeno a předáno zákazníkům z různých zemí cirka 820 z celkově objednaných 3300 letounů. Prioritně jsou plněny závazky vůči domácím zákazníkům, tedy US Air Force, US Navy a US Marine Corps a k takzvaným strategickým partnerům, tedy k Velké Británii, Itálii, Japonsku a k dalším významným zákazníkům Dánsku, Norsku, Nizozemsku a tak Stojí jistě za zmínku, že ze zemí střední a jihovýchodní Evropy se zatím k projektu F-35 přihlásilo pouze Německo a Polsko, ve Švýcarsku sice již také padlo rozhodnutí pro F-35, ale to se nyní vyšetřuje jako hrubě zmanipulované. Ostatní země regionu volí zatím buďto Gripen, my a Maďarsko, nebo F-16, Slovensko, Rumunsko a Bulharsko, případně francouzské letouny Rafal, Chorvatsko. Výrobní linka letounů ve Fort Worth v Texasu dosáhne maxima své roční kapacity až příští rok a vyrobí 156 letounů. Pro zjednodušení předpokládejme, že bude vyrábět i pro příští léta cirka 150 letounů ročně. Na české letouny by tedy podle této aritmetiky se dostalo až v roce 2040, a to ještě za předpokladu, že uzavřeme smlouvu velmi rychle. A předběhneme další potenciální kupce. V té době se už letouny základní varianty F-35A budou u některých zákazníků vyřazovat jako zastaralé, ale především už se budou bojovat úplně jiné konflikty a rozhodně ne ten současný ukrajinský. Jistě, že vznikne možnost prioritizovat pár letounů do výrobních oken odstoupivších zákazníků, jako Turecko nebo Velká Británie, nebo dodat nějakou část dříve, ale stále platí, že jakýchsi předběžných operačních schopností nebudeme stavu dosáhnout dříve než v roce 2035. V té době už bude naše nebe hlídat slovenská F-16 nebo maďarský Gripen, protože rokem 2029 končí pronájem těch našich. Chceme to? Opravdu tohle chceme? Za čtvrté, provozní náklady jako hlavní aspekt. Asi nejstrašlivější je na tomto rozhodnutím problematika provozních nákladů letounů F-35, která se spolehlivě pohybuje okolo 30 tisíc dolarů za letovou hodinu, tedy okolo dvoj až trojnásobku výše provozních nákladů jiných srovnatelných typů. Při ročním náletu pouhých 250 letových hodin na jeden letoun to znamená částku 7,5 milionů dolarů na letoun a rok, tedy 4,5 miliardy korun ročně za tuto flotilu. Nemohu při tomto tématu nevzpomenout případ pořízení letounu Eurofighter Typhoon rakouskými vzdušnými silami. Letka žíznivých dvoumotorových letounů zlikvidovala do jednoho roku vzdušné síly našich jižních sousedů i jejich celkový obraný rozpočet. Již mnoho let není jen na provoz, ale ani na údržbu a obnovovací výcvik. Podobná je situace s tyfónem i v Německu a v mnoha dalších zemích s výrazně výkonnější ekonomikou, než je ta česká. Připomeňme k tomu leteckou výzbroj a její použití, vyšplhají se roční náklady na jeden letoun spíše ke 12 až 13 milionům dolarů. Za páté, politický tlak. Spojené státy jsou v tomto směru stále ještě žádanou nevěstou. Vždyť, kdo je za dobře se stejdou samem, vyhrává bez problémů doma volby. Sežene snadno koaliční partnery pro sestavení vlády a tak dále. Jedná se tedy o korupci, či chcete-li vydírání politické, tak oblíbené u našich předních politiků. Za obětí padli Mirek Topolánek i Petr Nečas – a v různých formách se jí podvolili Bohuslav Sobotka, Andrej Babiš a mnozí další. Proto se paní ministrině velmi rozlobila na švédského velvyslance za to, že si dovolil nabídnout výhodné podmínky pro pokračování v provozování švédských letounů. Pro velké zjednodušení jsem vynechal další důležité okruhy, jako jsou poruchovost nebo chcete-li náročnost údržby kdy na zabezpečení provozu F-35 potřebujete dvoj až trojnásobek vysoce kvalifikovaných techniků ve srovnání s ostatními typy, administrativní náročnost na zabezpečení dodávek pokročilých technologií ze Spojených států, takzvanou ITAR politiku, jejíž pomocí američané doslova vydírají každý stát závislý na jejich produktech. Taktickou využitelnost F-35 tedy v zásadě ofenzivního letounu pro potřeby obrany vlastního území, tak, jak stanoví zákon o ozbrojených silách a mnohé další. Pro schrnutí, řekněme zcela jasně, že rozhodnutí o pořízení letounu F-35 by bylo pro Českou republiku krajně nevýhodné, ale ve svém důsledku by znamenalo pořízení strašlivé koule na noze, která by svými náklady bránila nejen dalšímu rozvoji a provozu vzdušných sil, ale i českých ozbrojených sil jako celku. Což je u která byla až po 15 letech pronájmu Gripenů schopna pořídit pro ně Link 16 zajisté velmi napováženou. Teď se podíváme do parlamentních listů, ale ono se to objevilo i jinde. Buď neruský plyn, nebo žádný. Fialův zmocněnec odhalil: Tři těžké zimy prorokuje českým domácnostem zvláštní zmocněnec pro energetickou bezpečnost Václav Bartuška. Jakuba železného ale ujistil, že při dobrovolné úspoře 15 energie dokážeme nahradit výpadky ruského plynu. Schválení plánu na úsporu plynu je podle Bartušky zásadní, hlavní proto, že se na něm shodla EU s výjimkou Maďarska. Zda to bude stačit na příští zimu uvidíme. Každopádně je tu ochota všech členských států se bránit, dodal. Kalkulace o 15% jako dostačující úspoře jsou počítány na průměrnou zimu. O úspěchu akce tedy rozhodnou teploty v lednu a únoru. Další změny, třeba návrat Německa k jaderné energii, o kterém se hovořilo, Bartuška neočekává. Alespoň ale u západních sousedů oceňuje obrat v rétorice. Když jsem poslouchal německého ministra Roberta Habeka hovořit o radě nebo na radě, bylo obdivuhodné, jakou sebereflexí Německo prošlo, pochvaloval si. Německo energetický zmocněnec chválí hlavně za přehodnocení vztahu k Rusku. Neruský plyn velký úkol. Novou evropskou doktrínu pak definovala konecky buď bude neruský plyn, nebo nebude žádný. Podstatou dohody členských států podle něj je vytlačování ruského plynu z Evropy. Jedinou cestou jsou stabilní a věrohodní dodavatelé, kteří nás nebudou vydírat, sdělil. Pak se prý ceny plynu vrátí na loňskou úroveň. Ceny energií v Česku podle něj ovlivňuje především cena zemního plynu. Platí jednoduchý vzoreček, že cena elektřiny je zhruba dvojnásobek ceny zemního plynu plus 40% emisní povolenky počítal. Německé jaderné elektrárny by nás tedy nevytrhly. Kritickou energetickou situaci Václav Bartuška odhaduje na další tři roky, pak se stabilizuje. Nahrazujeme 40% zemního plynu v Evropě, to je velký úkol. Věřím ale, že to budou tři zimy, které zvládneme, uklidňoval diváky České televize. Inu Uklidnil železného, uklidňoval diváky milované 7 miliardové veřejnoprávní ČT. Těžko říci, jestli uklidnil. Podtaženo a sečteno. Tato vláda se všemi těmi poraci a s přeformátovanými mozky jde proti lidu, který ji platí. Tady nejde jen o chudého duchem bartušku, jde o všechny, kteří nás chtějí zničit. Zmotněnec, jo? spíš pomatenec. Ostatně, pamatujete se na něj, to je jeden z těch studentských vůdců v roce 89. Taky si myslíte, jako já, že se jedná o dalšího z řady globalisticko-havlistických kariéristů a podvodníků? Máme vládu fialové bídy a hnusu. Předsedu dělá politolog, ministra financí elektrikář, Zmocněnce pro energetickou bezpečnost, žurnalista a tak lze pokračovat dále a dále. Vypadá to, že jediným odborníkem na svém místě je mafiánský Padre Rakušan, co by ministr vnitra. Tak nevím, ta debilita je ve vládních kruzích povinná, nebo je to epidemie jako COVID či opičí neštovice. Když si to tak schrneme, tak si opět potvrdíme, že Západ prostě Slovany nemá rád, použijí jemný výraz a tak nás nechá za vydatné pomoci takových zmocněnců vychcípat. Zimou nebo hladem to je celkem jedno. A budou mít spoustu místa pro jejich vlhkou vysněnou budoucnost pro migranty. Likvidace národa prostřednictvím slouhů v praxi. Jim bude nepochybně teplo a hlad taky mít nebudou. Jsou se zalezlí v americko-bruselských žitích. Budiš mi útěchou vize, že dřív než nás ti bruselští svazáci zničí, půjdou od válu. Od jedné energie plynule přejdeme k jiné. V české věci je možné si přečíst. Vláda ODS půjčila Česu 74 miliard, aby nedošlo ke zvýšení záloh občanům a ona si udržela v podzimních volbách legitimitu z voleb a mohla tak v zimě potlačit legálně násilím lidová povstání, až lidem přijdou obří nedoplatky za energie. Česká vláda, vedená Ukrajincem Petrem Fialou, Půjčila prosperující polostátní firmě Čes 74 miliard za velmi výhodných a tajných podmínek. Půjčka zdánlivě nedává logiku. Čes je prosperující firma, která nemá problém s cashflow a na účtech drží značnou hotovost. Proč tedy k tak podivné půjčce došlo? Důvod je prostý. Vláda se dohodla s vedením Česu. Že do podzimu nezvýší razantně zálohy na energie a nepřenese zatím prudké zvýšení nákladů za energie na občany. Důvodem je udržení klidu v protektorátu během podzimních voleb, aby si pěti koalice dál liberálně demokraticky našvindlovala volby a měla dál senát pod plnou kontrolou. Čechy čeká nemilé překvapení až v lednu, kdy dostanou doplatky za energie v řádech desítek nebo stovek tisíc. To pochopitelně bude pro stovky tisíc domácností likvidační, protože takové peníze nebudou mít. Liberálně demokratický režim se ještě budem lidem posmívat, že si měli koupit svetry a mít doma 10 stupňů, jak jim radili arrogantní politici v parném létě. Dojde pravděpodobně k protirežimnímu povstání s cílem protilidový režim sloužící cizině svrhnout. Lidé totiž nebudou již mít co ztratit, a vláda pak bude moci legitimně, v uvozovkách legitimně, po schválení parlamentem a senátem, požádat spojence, opět zase v uvozovkách spojence, o pomoc a povstání utopí v krvi. Jaké jednotky to budou, americké, polské či ukrajinské, není důležité. Česká armáda totiž bude v té době bojovat na Ukrajině. Vše tak proběhne vlastně legálně, podle práva. Vláda přece zasáhla s cizí pomocí proti živlům, které chtěli odstranit proti ústavním pučem liberálně demokratický režim. Nosatý pán v cizině bude spokojen, jak Čechy zase převezl. Mimochodem, v sousedním Německu už politici vyhrožují bouřícím se lidem tvrdými represemi zcela oficiálně. Teď na chvíli zabrousíme do sportu, abychom se nepřesvědčili, ale ubezpečili, že svět se v… no však víte, v co se obrací. LGBT des? Nenastoupíme, naštvali se hráči. Cítím s nimi, říká trenér, a nasadí jiné. Zapeklitá situace, až nečekané napětí, zavládlo v týmu tvrdých chlapů. Sedm hráčů sestavy rugbystů ze Sydney rázně řeklo, že nenastoupí v nejbližším utkání v DESu, který má vyjádřit podporu komunitě LGBT. Trenér Des Hasler naštěstí pro něj má koho nasadit místo nich, ale zároveň uvedl, že pro revoltující svěřence má pochopení. Sedmička vzbouřenců jako důvody uvedla náboženské, kulturní a rodinné obavy. Bojkot vyvolal mnoho diskuzí, do nich se zapojili i australský premiér Anthony Albanese. Sport se podle něj iniciativami na podporu mimo jiné LGBT stává inkluzivnějším. Ale jestli očekával, že se povede přimět sedmičku hráčů k tomu, aby nastoupili v určeném oblečení, tak se zmílil. V důležitém čtvrtečním utkání Národní ligy Rugby proti Sydney Roosters ani jeden z nich hrát nebude. V tomto konkrétním případě s těmito hráči cítím, vůbec nebyli zahrnuti do diskuzí o dresu, řekl kouč Timo Hasler s odkazem na rozhodnutí vedení klubu poslat hráče na hřiště v dresu se střídmými Pride motivy v pruzích na hrudi. Při nejmenším to s nimi mělo být konzultováno, řekl dále trenér. Zároveň se ale za vzniklou situaci omluvil všem minoritám, včetně LGBT komunitě. Naším záměrem bylo být citlivý a vášnivý při obhajobě všech různých skupin, které denně čelí problémů s inkluzí, řekl Hasler. Celá záležitost byla podle něj špatně připravena a způsobila u mnoha lidí značný zmatek, nepohodlí a bolest. Sám Hasler se vyjádřil, že oblečení s duhou s hrdostí oblečen. Co k tomu dodat? Trenér si to s hrdostí obleče, i když chápe. Tato hrdost je nepochybně patřičně hnědá a smradlavá a objevila se v jeho spodním prádle. Ovšem je možné, že je úplně blbej a tak se navrh ještě omlouvá, sice nevím za co, ale možná za dutost své hlavy. Začalo to poklekáváním a teď budou hrát v duhově pruhatých hadech. Božičku budou to takový roztomilí duhoví mužičci a vrak by. Ale na druhou stranu už konečně chápu varování před celosvětovou katastrofou vyvolanou globálním oteplováním. Škoda, že s tím přišlo jen sedm hráčů a ne všichni. Ale že by sedm statečných. Jules Briner, Steve McQueen a dalších pět znovu mezi námi. Už chybí jen prapory, vlaječky, alegorické vozy, barevné čepice, všelijaké duhové fangle, červené nosy a pak hurá na zápasy všeho druhu. V antickém Řecku měl každý noh svého mentora a homosexuální styk byl běžnou součástí jejich vztahu. Pak se ta civilizace zhroutila. V pozdějších dobách homosexualita vesele květla v církvi, i když tajně. V americké armádě byla ještě nedávno důvodem k propuštění ze služby. Ovšem v poslední době je pruce moderní, všude ji chrání a dokonce propagují. Doufám, že už jsem dost starý na to, abych se nedožil toho, že homosexualita bude povinná, protože mě osobně je z duše protivný i teploměr v rektu inu což. Tomu se dnes říká politická korektnost. Je to taková totalita s lidskou tváří. Jak se říká, je to jako snaha uchopit kus hovna za čistý konec. Takže na závěr zahrajeme kus písničky určené nositelům těch správných desů a jejich příznivcům. Pomalu, ale jistě se blížíme k závěru. Tak, co si dáme jako poslední příspěvek? Třeba Nikolu Bornovou. Jak poznat lepšího člověka ze západu v roce 2023. Celý západ míří mílovými kroky k cílům velkého resetu, které nám láskyplně vytyčili Lidumilové jako Klaus Schwab. Bill Gates nebo Anthony Fauci. To znamená jediné. Na vzdělané, moudré a civilizované človíčky ze západu čekají jen samá pozitiva a sociální jistoty. Ještě chvíli budeme pokračovat tímto směrem, a každý lepší člověk ze západu půjde snadno rozeznat od zaostalých, hloupých a primitivních Rusů, Číňanů, Indů. A dalších horších lidí. Ano, píšu, budeme, protože i naši hrdí čeští pepíci se rozhodli, že Západ je stále na cestě k nepřekonatelnému technologickému pokroku, k sociálním a ekonomickým jistotám, k rozvoji lidského ducha a i tak nějak celkově k důstojným životním podmínkám pro každého poctivého občana. A tak jsme nadšeně spálili všechny mosty k většině obyvatel planety, znepřátelili jsme si, koho jsme jen mohli, a jako pravý sebevědomý národ slepě následujeme cokoliv, co se zrodí v hlavičkách elit v Německu a USA. I my tedy budeme už brzy praví západáci. Jak poznat pravého západáka v roce 2023? Čím se bude lišit od hlupáčků z uskupení BRICS a podobných středověkých spolků? Za prvé, bude smrdět, protože nebude mít teplou vodu na sprchování. Povolené už bude mít jen mytí podpaždí a rozkroku mírně navlhčenou houbičkou z nějakého bio nano ekomateriálu, tedy když bude hodný. Za druhé, pořád bude mít sopl unosu protože topení se bude moct zapnout jen během vybraných svátků, a to na úžasných 30 minut během obědové pauzy. Za třetí, bude jezdit na trakaři, protože nebude mít pohonné hmoty do auta. Ti nejposlušnější občánci budou dokonce moci jezdit na elektrické koloběžce, po třech, hezky přitulení k sobě, jeden genderově neutrální zadeček přitisknutý k druhému za čtvrté, bude podvyživený, ale zase s krásným vypouklým bříškem, jako měli kdysi africké děti. Jediné povolené jídlo totiž budou červy a broučci od šéf kuchaře byla gejce. Za páté, bude mít sice trochu špinavé a potrhané oblečení, ale zase to bude sdílené a vždy oblepené vlaječkami aktuální věci, takže cajk. Za šesté, bude mít suchý zip přes držku, aby náhodou neřekl nějakou zlý, ošklivý věc, která by urazila vybrané skupiny profesionálních uplakánků. Otevřít sucháč bude moci jen při objedvání broučků, nebo aby nadšeně jásal do rytmu hitů od Tomáše Kluse nebo Pokáče na festivalu politické písně v Řeporích. Za sedme... Vlastně ho ani tak často neuvidíte, protože bude pořád nachcípaný a bude pomalu umírat. Což samozřejmě nebude nijak souviset s toktickými šmakuládami proti netopířím chřipkám, opičím neštovicím a sloním rýmám, které bude dostávat pravidelně dvakrát ročně. Za osmé. A hlavně a nejpodstatněji bude mít pořád ten nejmodernější telefon. Na něm bude mít nainstalovanou sledovací apku, dále apku s QR kódem lepšího člověka a apku na sledování vlastní produkce metanu. Bluetooth senzor bude mít zaražený do. No, víte kam. Na telefonu, v televizi a v počítači pak samozřejmě bude mít apku České televize a seznam zpráv pro jediný povolený zdroj těch zaručeně nejpravdivějších informací a jeho novou a radostnou povinností bude sledovat tyto zdroje pravdy a lásky minimálně tři hodiny denně. No to je paráda, lehnout si na záda a číst si, jedině seznam zprávy, s rukou za hlavou, čekat na píchanou, vakcínou jakousi. Jo, je dobře, že patříme na západ, jak nám pořád otlouká o hlavy náš ukrajinský premiér – Petro Ignorovič Fialčenko. Je super, že si na nic nebudeme stěžovat, jinak si nás podá gesta po té naší vykulené reinkarnace jednoho Rakušana. Je poznášející, že kdykoliv upozorníte na něco, jak vás vaří jako žábu hrnci, tak se na vás sesypou cenzoři a lolíci, takoví ti géniové, co na vše píší lol, něco si o tom přečti, ty nenávistný pro konspirátore. Lol, A k tomu hromada vykřičníků. Teď mě omluvte. Jdu pohnojit trávu na zahradě, aby bylo kde se příští rok pást. Tak. A pomalu, ale jistě jsme se přiblížili k závěru dnešního monitoru. Navštívili jsme něco zemí světa, protože, ačkoliv se to zdá k nevíře, za hranicemi našeho státu jsou další státy. A vedení mnohých se chová stejně idiotsky jako to naše. Inu jsou řízeni ze stejného místa. Ale už opravdu dost. Studio Kalich za chvíli uvolní rozhlasové vlny pro Studio Beta – a vy se můžete těšit na profesora Oskara Krejčího. Teď už se od mikrofonu monitoru studia Kali Svobodného rádia loučí Ivan Votava a v pondělí zase ovšem dáli Bůh a cenzor. Nashledanou.